Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vojtěch Babišta. Vojtěch Babišta, to je zvláštní jméno to Babišta. Já jsem to viděl, že to řeknete. Tam stačí malá chyba, Vojtěch Babiš a vypadá... Ale už se to stalo, už se to stalo. Že jste další dítě Babiše. Ale prosím vás, vy jste byl teda velmi dobrý ve skvoši, hrajete to pořád ještě? Už ne. Už ne. V kolika letech jste toho nechal? Víš, kolik mi je let teď? 5 let zpátky, 4 roky zpátky. A teď vám je kolik? 22. No, tady máme dneska takovouhle plejádu mládí. Všichni jsou teď vám je 22, ale vy taky hrajete, že jo, taky. Ano. Takový začínající herec mladý. A... My se popravdě, my se s Davidem tak jako lehce známe. Lehce. Ale my jsme co to znamená lehce? My jsme se stále domlouvali na nějaký schůzci, jestli jako sedneme k pivu nebo k něčemu podobnému. A lehce je takový, že se jako někde uvidíte a ahoj, Roman, nebo... No ale osud nás zavedl tady, na potítko. No na potítko. No ale zároveň, to nevím, jestli ještě děláte, pracoval jste jako model, že jo? Stále i pracuji jako model. Bokově třeba, můžeme říci. Cože? Bokově, můžeme říci. Bokově? Mm-hmm. Jakože předvádíte boky? Ne. Ale že k jiným aktivitám ještě... Tak, jako nějakou druhořadou věc. Druhořadou věc. No a taky jste tváří bandy, že jo? Ano, ano. Já ne, ale obléka. On nemá odvahu na to, abych byl tváří. To mi připomíná... Já jsem vám chtěl donést dárek. Mm-hmm. To mám rád, tyhle, co vyprávějí o dárcích. Já jsem paradoxně volal panu Bandymu. Ano, aby vám dal dárek pro mě, jo? Já jsem se opravdu jako ptal, co by vás jako potěšil, nebo ano, co máte rád. Ano, hotovost, to je jedno. Taková chvilička jako ticho a říkal mi, že vám nemám nosit nic, že máte všechno, jste spokojený člověk a jste bohatý. Ano. No, tak tím pádem. On je chytrý, Bandy, no. Ale no. Tady máme takovou ukázku, to jste vy. Vy byste mohl říct, kde to je, nebo co to je? Ježiš, tohle je Guangzhou. To je Guangzhou? To je Guangzhou v Číně. V Číně. A tohle byla kampaň pro jednu... To předvádíte, nebo běžná snídačka? Tohle... Paradoxně, tohle je nejlepší hotel v Guangzhou, ale nešel tam ani jeden výtah. A natáčeli jsme úplně nahoře v mrakodrapu. Na tohle, jak jste byl ve spodňárkách, to bylo už jako pracovně? To už bylo pracovně. Já takhle vypadám nepracovně. A, každý to má jinak, že jo? Tady máte takový divný kukuč s tou holkou. Ruska. To byla Ruska. Prosím vás, a vy jste to teda dělal v Číně, to je zajímavý. Vy jste tam byl delší dobu, ne? Já jsem tam žil skoro rok. A dá se říct, žil? Jo. Jo? Aha. A vy jste chodili na přehlídky, nebo? Chodili jsme přehlídky, různý kampaně, ono záleží, protože když vyhrajete ten konkurs, tak pracujete, pokud ne, tak a vy jste dělal doma. Konkurs přímo na tu Čínu? Ne, tam vlastně jsem měl agentku, která mi dávala ty konkurzy, měl jsem šoféra, který mě vlastně dovážel na ty různý konkurzy, kde jsem buď vyhrál, nebo nevyhrál. Aha, tam, když jste byl. Ano. Takže... A ty castingy a... Tam je super, že tam jako můžete poznat tolik lidí ze světa a každý má nějaký svůj příběh, to je super. No a dobře, a když vás vybrali, tak to znamenalo, že vás vybrali nějakou přehlídku, kde jste předváděl modely nebo něco? Mm-hmm. Například jsem tam měl dvě přehlídky, jedna byla pro Shenzhen Fashion Week, kde ty obleky, řekněme, vypadaly jak ze Star Wars. Jo. Stály přes, nevím, pár tisíc, no to jo. A pěkná zkušenost. Je pěkné, že můžu si říct ten rozdíl mezi modelingem a herectvím. Je to pěkné. Jo? Mm-hmm. Jak? To je úplně jiná práce. Méně kreativní, jenom jdete, stanete. Jo, viděli jste ty trenky, jo, to je to třeba příklad. No tak ty trenky, ten modeling, no, takhle může začínat scéna ve filmu taky, ráno snídá. Pak přijde herečka, řekne, jak je ti Luďku. Nebo když je to u Bláhu, tak řekne, co jsi dělal včera a on řekne, byl jsem v hospůdce. No. Ale to může začínat film taky tak, akorát, že tam se mlčí. No tak, oni jsou tam ty pohyby takový, že jo? Řekněme.
Tak si je projdeme, pojďte. Půjdete se mnou? No. To zajímá. Tady, tady. Kde začneme? Ne, tady, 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 tady. Tady, aby to bylo vidět. No, tak co jste se tak jako naučil v rámci modelingu, když třeba předvádíte teda šaty, třeba tyhle, co má, co, to, tohle jsou bandy? No, to je bandy. No, bandy. Tak třeba jak to předvádíte? Takhle, jako tady na tom kousku umění je to udělat na malý ploše právě. Dobře, dobře. Tak jestli můžu poprosit. Aha, tak oni vám k tomu zahrajou. A teď já, jo. Pojďte. Jsem chtěl ukázat to umíkat. Ale jde vám to, jde vám to. No ale vy jste takový trošku křečový, to já už to dělám uvolněně. Protože mě už je hodně věcí jedno, víte, no, tak já můžu. Mám záleží na každém kroku takzvaně. Tak. U mě už je to jedno. Všechno ale perfektně. Já jsem chtěl ukázat, že to jako není zase takový problém, že i herec může dělat modela. To jsem neřekl. Ale model to má těžší, když se dělá herce, tak to je, tam je ten přechod těžší, že jo? Určitě. No a tak vy se s tím setkáváte v rámci těch hereckých příležitostí. A kam si to plánujete spíš? Teda asi herec, ne? Ten model může předvádět? No já bych mohl dělat Podzim života, nebo něco takového. Spíš k tomu herectví. Spíš k herectví. Určitě. No, ten modeling není na moc dlouho, že jo? Ono paradoxně u těch chlapů to je jinak než u těch žen. No tak ženy, já vím, oni pak dělají hlavně zimu, nebo co, že jo? Dobře. Když jsou starší, tak hlavně zimníky a dlouhý šaty. Ale tak chlapi taky jsou potřeba starší chlapi, že jo? Vy předváděli, jako, tak to je docela dobrá cílová skupina. Oni už mají jenom prachy a šaty, nic jiného. Může být. No. Ale školil vás na to někdo nebo něco? Ne. Ne, to si člověk dělá sám. No, tak já jsem první vlastně. Z vlastní zkušeností nebo? Já jsem první učitel tady váš. No. A tak šlo vám to, šlo vám to. No musíte mít ten šmrnc jako drive. Drive a lehkost určitě, tak. Že je to jedno trochu. Ale ta výška, nejsem si úplně jistý, jestli byste se tím jako uchytil. No, to je jako jediné. Jediné. Si myslíte, že je potřeba být vysoký jako? Já, jako pro mě, za mě, já bych vás brál. Ale jako ti agenti, jo, nebo ti klienti. Vy jste je mě brál, jako, to já nepotřebuji žádný tlačenky, ale já jsem klasická konfekční postava. Aha. Rozumíte? Já jsem možná ta velikost, co se prodává vůbec nejvíc. Je takhle. No. Čili já jsem možná nějaký dlouhý, dobře, oni dneska jsou čím dál delší, protože ta chemie dělá svoje, ale na druhou stranu přece nemůžete mít všechny dlouhý. No to není otázka na mě, ale na klienty, že jo? A v Číně tam chtěli dlouhý? Jenom. Číňani jsou poloviční než já? No právě proto tam jezdí Evropaní a Amíci. Jo a oni si takhle pozvou dlouhý, aby viděli, jak vypadá někdo dlouhý. Tak. A rozpoznal jste je od sebe, já s tím mám hrozný problém. Já taky. U těch asijských národů. Ono jako hlavně jako průser, když jako řeknete, že jsou všichni stejní a přitom jako nejsou prý. Ne, to nejsem, my prý taky na ně působíme jako všichni stejní. No tak, tak, tak. A já se nemůžu dívat ani na ty jejich seriály, já měl pocit, že jeden chlap běhá kolem baráku, než jsem zjistil, to je honička. To byla honička, já měl pocit, že on zešílel a běhá okolo. No, já se tam v tom vůbec nevyznám. Ale já popravě taky ne. No ne, já bych nevěděl, s kterým jsem mluvil. Já mám problémy tady, ale jako tam byl největší problém, že oni neuměli anglicky pořádně. Tam měli svého překladatele. Aha. No a byly tam nějaký rozdíly třeba v chování a zvyklostech? Pozoroval jste nějaký jiný věci takový jako výrazný proti tady evropským zvyklostem? Jako třeba při obědě nebo něco? No při tom jídle to je docela nic moc. No ne, co to si prostě sedno. No. Tak to není taková bomba. Jasně, přesně tak. Sednou si a okamžitě začnou řvát, jo, to jídlo to je všude. Řvá. No, oni strašně řvou, jako Číňani strašně řvou. A on začne řvát hned, jak si sedne? Tak, ještě předtím. Jako k jídlu? Ano. A on řve jako radosti, že je to jídlo, nebo? To už já nepoznám. A on řve před sebe, nebo na ty druhý? Protože tam je všude někdo. Doleva, doprava, nahoru, dolů. Tam je všude nějaký Číňan. Všude.
Takže on si sedne a začne, tak to je asi si povídá s nima hlasitě? Pravděpodobně. Nebo to je pokřik vyloženě? Já popravdě nevím, já jsem chtěl říct jenom, že si sednou k tomu jídlu a ještě než začnou jíst, tak začnou řvát, jak jeden nebo druhý, to je jedno. A to jídlo prostě prská doleva, doprava, nahoru, dolů, jo, to si prdnou, grdnou, takže jako... Si prdnou? Přesně tak. Úplně normální věc. Takhle, jak vypadala ta budova, co jste tam je? Normál... To jsme zapomněli zmínit, normální restaurace. To byla normální. A když jste pak byl v jiný, zase? To samé. A to je v obleku nebo v tričku? Počkejte, vy jste to vyjmenoval. Oni křičej, mluvěj, do toho si prdnou. Grknou. Krknou. Taky. Čili tam je kravál. No, to je jedna velká show. Jo. A když je to v té restauraci, tak je to jako hromadně? No, to je asi člověka od člověka, no. Ne, ne, ale jako cítil jste tam hluk takhle od všech. No, to je stále, to je i venku hlavně, takže. Jo. No. Oni to mají tak ve zvyku. A co, když se mi prdět nechce, to je nezdvořilý? No jako já bych to taky neudělal, že jo? No tak to... To je třeba, jak jsme se bavili, to je ten jeden... Jsou lidi, kteří by kvůli tomu byli ochotní do Číny na dovolenou možná, ale... No já teda ne... No ale já si to představuji, že to musí jít rámus, jako, že si člověk řekne, co to tady je, než zjistí, že to je jejich radost, že budou jíst a po jídle toho nechají, jako se stíšej? No já jejich životy neznám, tak nevím. Ne, myslel jsem to... v té restauraci. No, křičí, i když dojí, takže... Jo. No. Jako no, něco takového. No, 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 něco takového podobného to bylo. Známe z hospody, ale v pozdním fázi. Ze Shaolinu. No. Ale takže já to zkusím jako tak zhruba. Napije se. No, napít se? No. Tak. No. Tak to je jako požitkový gesto asi. A když jste vy to děláte doma? A ne, já ne, ne, já jsem tichý Evropan, ale vy hrajete i na Primě, že jo, v seriálu jste hrál. Mhm. A ledas kde, no tak máte agenta? Řekněme. Snažím ne, se. Ne. Máte nebo nemáte? No, tak mám. Řekněme. No. No ne, tak já se ptám, protože to jsou ty trendy dneska už musíte mít trošku, aby se o vás někdo staral, nabízel vás a tak, že jo. Mm-hmm. Co byste chtěl hrát, jako? Něco na podobu, jak hrál Leonardo DiCaprio ve Vlku Wall Street. Čili skromnej jste obyčejný. No, jasně. Však uvidíte. Tak uvidíte. Vojtěch Babišta! Tak a my si, dámy a pánové, teďko necháme zahrát Divokýho Billa, ale jinak já se s váma loučím a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Tak teď Divoký Bill. Kouřila mě, měla mě ráda, po háninách tíče mrněla jak káča. Moje milá plakala, utíkala pryč, nevěděla kam. Letla na mě bič, já byl na to sám. Po háninách tíče mrněla jak káča. Moje milá plakala. Hlásila se o svý práva, motala se na mý trase, byla to tráva. Po háninách tíče mrněla jak káča, moje milá plakala. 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 Pozdravuj pocestný, svět je malej, dokonalej. Pozdravuj pocestný, svět je zlej, co když se nevrátí, co když se nevrátí, plaká, co když se nevrátí.
vrátí, co by se nevrátí, co by se nevrátí, jednou. Pozdravuj, pocestný, svět je malej, dokonalej. Pozdravuj, pocestný, svět je zlej, co by se nevrátí, co by se nevrátí, plaká.